Takže čus lidi, já tam u dalšího videa a dneska je tady další díl z kariéry hráče za Jana Skalaka. A už jsme skoro u konce přestupového období, jak vidíme. Lovro Majer přestoupil do Leicesteru, náš bývalý spoluhráč. A lidi, co tady ještě není, ale je to velkou novinkou pro hráče Atletika, je, že João Félix už nebude náš pomocník. Místo něho jsme převzali pravý hrotový útok, protože přestoupil, aniž by to někdo čekal, do Real Madrid. A lidi, už jsem dal včera video, které jsem včera hrál a přišla mi, které jsem sral tak random před přestupákem, možnost o přestup. A přišla mi nabídka z Paris Saint-Germain, ale já chci dát v této sezóně 100 gólů, nebo se to aspoň pokusit. Takže bych tu nabídku vzal možná až v červnu, ke konci týhle sezóny. 7 gólů v poslední. Počkat lidi, já to tady stlumím. Nastavení, herní nastavení. Efektu, hudba. Komentátoři 2, hlasitost atmosféry stadionu 3. A lidi, teď by to mělo být dobrý. Tady už. Ne, no, pořád to není ono, kámo, tam asi na nulu. Co do lidi za menší komplikace, který jsem si nezajistil. Zvuk. To z hudby v nabídce ne. Efekty hlasitost hráčských vylepšení. Co 4. Hlasitost hudby, hlasitost prostředí. A takhle se mi to líbí. Nejsou tam moc komentátoři, ale kámo město. Dám to aspoň na jedničku lidi. Ak to má nějakou šťávu. A lidi, takhle to nejlepší asi už na jednice. A my tady hrajeme proti Villarrealu pohár, s kterým jsme vypadli v jednom španělském poháře, už jsme s ním vypadli, protože já jsem, bohužel jsem nezúčastnil kvůli červené kartě, kterou jsem dostal. Bohužel z jednoho poháru jsme v semifinále vypadli, postoupil Villarreal. Tady Atletik, teda Villarreal, hezky šanci. Pojď oblak. No, zara. Mám to. A já se blížím hezky po čáře, po křídle se blížím hezky. Jsem pronikl, nazdar. Tady si dám hezky solíčko. Solíčko, který zakončím z 16, ale není to bohužel gol. Pojď mi, hlavička, nevíš na mě. Ne. Tady. Bohužel, dobře. Aj je, kámo. I would describe him as majestic when he's playing at his best. He glides past the defense. To bohužel nevyšlo, přišel jsem volný míč a tady hráči Atletika ještě bojují. Zabojovali i hráči Villarrealu o míč. Takže skoro zápas se stále stejný, ale Villarreal mi přijde trošičku jako ne konkurence, ale hratelný soupeř. Při kterým nevíme ještě, jako je to 12 minuta, může se stát cokoliv, ale mám pocit to, že mohl by Villarreal převést to, co španělský kluby, kterými jsme dávali 6-0, 9-0, jak nic, takže věřím, že Villarreal chce
chce něco takového změnit a tady to tady jenom míč na brankáře Villarrealu. Pojď mi, 16, ale bohužel brankář Villarrealu nás tam měl. No tady mě bohužel strčili hráči Villarrealu od míče. Tady nádherná nabídka hráče, nevím kdo to je, počkej. Zakaria, hezky si nabídl míča. No, jo, to on ten efekt, aha. Tady hezky solíčko skáka. Nazdar 2-0. Tak, ale jako Villarreal trošku podcenil nás. My už 19 minut vedem 2-0. Tady nás trošičku Villarreal podcenil. Už v 19 minutě vedem 2-0. Já tady jsem to sklonil. Tady Mbemba David jde na branku Atletik. Atletika, tak zachycuje, centruje. Platný zákrok, aha, to jsme nebyli, ale nevadí. Kam už rozehrajte pořádně, no. No hezky, nahraj to na Zakaria. No, nahraj to takhle hezky na mě. Nevadí, sejmou mě k zemi. Můj úkol je hlavní. Dát a 100 gólů, vyhrát každou trofej, co máme vyhrát. Jonathan David. Trofej mý, nevadí. Tak nejlepším střelcem, ale tady to málem skončilo gólem pro Villarreal. Well, I have to say, I thought that looked to be going in. It was such a good effort. Tohle nás to není dobře napad. Well, it keeps going. Tak zkusíme to vymyslet. No, skvělý. Tady nám to vůbec nevyšlo. Tak to bude faul, kámo. Teď to bude jenom souboj o míč, kámo. Ale i tak se může stát, že to je faul. No. Pojď skvělý, nevadí. No, tady slide, si moc nepomůže, ale oblak nás tady. Pojistuje, že nebude gol pro Villarreal. Pojďme. Zbav se míče dřív, kámo. Kdyby to šlo, tak si to vypnu. Už to říkám asi ve třetím díle, už to říkám, kámo. A tady centr na Villarreal. Naštěstí obrana nezaspala. Ale co já se furt angažuju v té obraně, kámo. Nevím. Barella, kámo, pojď. Radši Interu, kámo. Snad se vyhrál. Snad se vyhrál každý. Každou sezónu se vyhrál, ne? To svoji. A jsem plus. No, kámo, oni věděli, ale proč to nechat. Craig si nestáhl na zasekáčku dozadu, tak možná to ani gol není. Teda, možná to ani... Možná by to byl i gol. Kone. Pojď obrana, kámo, postarej se o něj. Ne, dobře. Drž si ho. Villarreal s náma drží hezky pěkně krok, kámo. A to se mi nelíbí. Dobře, ok. Oblak tady... Naštěstí nás drží nad vodou. Ale i tak bylo by to stejně jenom 2-1, kámo. Dobře,
otevře. Jsem hezky rozehrál. Konečně, no kámo, tady jsem to. No mě zaz, no tady, tady mě brát. Dobře, dobře. Pojď mi kámo, pojď hlavičku, nazdár, 3-0. Skalák, nádherná, nádherný center na Mart, na Rodriguez, nevím, asi Rodriguez. Tady vidíme krásnou jeho hlavičku. Vybranka, nevíte, jestli to bude, jestli to bude nahoru, dolů ze strany. Jo, González, pardon lidi. Dá první gol, první utkání, nazdar. Tohle to bude roh. Po dobře vytvořené šanci. No tak tady jsem to úplně. První počas skončil 0-3, kámo, já tady do konečného výsledku. Teďka dostane minus, kámo, ne? Dobře, 3-0 to skončilo, postupujeme. Zaran, kdo za vyhrál 4-3. Dostane plusový body, kámo, za hodnocení. To nám to zachránilo, díky bože. My se nám vrhnul teďka do ligy, myslím. Budeme hrát další, budeme hrát Copa de España Cup. Proti Betisu, kámo, a tam je zakončení, tam bude za chvilku zakončení přestupáku, kámo. Uvidíme, jestli nám přijde nabídka, nebo už nám vyrušily nabídky, nevím. A my jdeme na to, Nicolo. Barilla zkusí střelu, kterou dala góla, hezky. Nebyl. Zkusil bodíček. No tady zastřelil úplně mimo. Tady Skalák se hezky rozstřelil na půdě Betistu. 8 gólů v posledních 3 utkáních. Hrajeme už druhý pohár po sobě, kámo. No tady to jsem úplně zazděl. A tady hezký průnik Skaláka. Skalák zkusí střelu. Branka se měl absolutní šanci a ve třetí minutě Skalák dává na 0-1. Tady brankář vůbec neměl šanci proti Skalákovi, který... Jo, počkej, my hrajem, jo takhle, my hrajem ten samej to. Takže my budeme hrát takhle do té doby, dokud ten nepadnem. Ale jo, vy a Real, kámo, nazdar. Ne, kámo, já jsem zachyboval. Pojď mi, kámo, nazdar, 2-0 v 5. minutě. The replay. He's done well to get his head up, pick out a teammate, and he makes the finish look so easy. What a good hráč s číslem 44. Myslím, že to byl González, ne? Camelo, nevím. Podívám se, a byl to Camelo, který je náš. V podstatě útočník, který nám pomáhá na hrotu. No kámo, kama, to bude roh, co víš, bude roh, kámo. Já zkusím se nabídnout na center. No kámo, draženej, ale získali jsme míč. Kámo, může to být ještě, že jsme dali 3-0, kámo. A ne, tak zkusil za 16, ale bohužel nebylo to, zkusím se ještě zažádat o míč.
Pojďme, González, si nevadí. Tak jsem si dal dopředu s míčem, ale bohužel Ohin, Rujbal, Lirola. A tady ta červená, kámo. Ne, žlutá, kámo. Už jsem zvyklý, že dostávám červený. Jako za první faul. Ale už si musím dát bacha, kámo. Barella. Tady faul na Skaláka. Žlutá karta pro hráče Lirola. Pro Lirolu. Já zkusím pokutovej. Tady tohle neskončí, nevadí. Tady Betis už to rozbíhá po křídle. Rujbal. Rulobaj zkusí centr, který skončí oblakově v rukavicích. Hlídání pozice, už si jdu hlídám. Tady to Real Betis žene do obrany. Sklák zkusí za 16. míč, který se úplně ztratil za bránou. Kam tady to neumím nikdy načasovat, kam ten míč. Kam já běžím, kámo. Tady Rujbal, ty areál ještě stále. Já dostal šanci chyba, je z toho roh ve 21. minutě. Mendes bude z koperok, naštěstí Atletico to má na kopačkách. Atletico, kamu bude penalta, oh no. Tak může stát, že čisté konto v Espanyol Cupu skončí a skončí. Vlakšel úplně na jinou stranu než šel míč Ohio. Šel úplně jinam. Vyhraje míč, kámo. No, a jak je nám použít to, kámo? Kámo, jestli nás porazí Betis, tak jsme noobky. Dobrý zákrok, čistý to bylo, dobrý. No, Skalák, jde dopředu. Skalák, pojď mi, střílej. Je to tam skvělá technika a je to gól. Není to bohužel naše asistence, ale je to 1-3 ve 27. minutě. Kamelo dává na 1-3. Kamu, tak mohl si aspoň něco dělat. No, teďka se pokusíme. Jít znova dopředu. Tady to trošku neprojdu. Já asi neprojdu, kamo, přes křídlo. Přes křídlo projdu. Bohužel jsem prošel přes křídelníky, ale tam už je obrana, bohužel po mém centru měla. Atletico controlled most of the possession and that's been because of their ability to win the ball back so quickly. Tady Skalák bude rychlejší. No, nebude to faul. Tady si, kámo, tady si Kamalu nechal úplně ujít míč na hezký gól a bohužel není z toho gól. Skoro je ve 33. minutě stejné 1-3. Pro hosty. Really
Tady to je bohužel out, kámo, já to tam zkusím to na konec zápasu, výsledku. Skoro skončí 1-3, kámo, nice. Postupuje i Real, postupuje Celta Vigo a my uvidíme, jestli se bude hrát čtvrtfinále nebo ne. Tady to vidíme, ještě se bude hrát Elche Real, Valladolid, Cádiz, Girona, Getafe, Levante, Real, Zaragoza a Espanyol. Espanyol. Minus 15 bodů, kámo, zápasové hodnocení, no nesplnili jsme, no. My se podíváme tady, jestli budeme hrát další. Kámo, tady je pauza, OK. No, tak už víme, co dělají ty efekty, kámo. Pípá to tady, kámo, jak nějaká bomba, kámo. Já sám trénink, kámo, abych jako nějak nezlejně měl můj hráč. Za 11, mám 14 XPček, kámo. Tam asi je třetí trénink. Standardní situace, těžké, Ačko. Tak. Dobré, to bylo lepšeno. Celta Vigo, Pineda, Gordon, Moraina. Celkový dnešní intro to, kam už jsme na půl miliardy, kam. Počkej, někdo přestoupil do Realu, do Liverpoolu. Podíváme se ještě po přestupáku na nějaký zajímavý přestupy. Jestli nějaký byly. Jestli někdo přestoupí i do Realu, teda do Atletika. A tady už je posledních sekundy. A je to tam. Čtvrtfinál proti Espanyolu. My si ho zahrajem, ale podíváme se proti. Přestupy období skončilo. Sklák nepřestoupí, no už je to tak. Jsem další nominaci, kámo. Nice. OK, Sociedad. Turín. Ale no tak, kámo. Sklák nepřestoupí, Gabri. Co dělám? Gabriel Mino definitivně přestupuje do Osasuna, no. Brentfordu, kámo, OK. Na to čtvrtfinále proti Espanyolu. Jsme. Lidi, tady to bude asi trošku další video. To natočím asi na dvě části, kámo. Pojď mi. Hezká hlavička, nazdar 1-0. Nevadí, jdeme na to proti Espanyolu, kámo, trošku se proti Espanyolu bojím. 3 góly v posledních 3 utkáních. My rozhráváme, kámo, nice. Krásně, protože jsme za mě. Kdyby to proti Espanyolu bylo hratelnější. Against Atletico Madrid. Well, Derek, these two teams will be fully aware of what's at stake. A place in the semi-final of this great competition. It should be feisty, it should be entertaining, and it should be full of quality. Come on, to nebude rok. Nebude. Xera zabral to, ale mě už to nepustí, kámo. Mě už to nepustí, no. Garcia bráně, kámo. OK. Dobře, no, ale i tak jsme nevyhráli. Dobře, mám nazdár, nahrál mi hezky na hlavičku. Pojď mi, kámo, krutká střela, ale tady to už nevyhrám. No, ještě možná bude faul. No, bude zvítá ještě. Ne. Dušan Vlahovič přestupuje do Chelsea za 166 milionů 100 tisíc euro. To si děláš srandu, kámo. Vlahovič do Chelsea.
Napište mi do komentářů, co si o tom lidi myslíte. A mě to k němu úplně moc jako nesedí. Hráč, který hrál za Florentinu, pak šel do Juventus. Pak asi po 5 letech, nebo já nevím, jaký je rok. 2028. Takže po nějakých 7 letech, ale jako po 7 letech. To je dobrý. Já postupuji hezky dopředu, zkusím střelu, třeba skončila. No pěkně, no, mohl mi to nahrát, ale bohužel. Bohužel střela skončila zblokovaná. A my tady hrajeme proti, tak hrajeme. My postupujeme ještě dál dopředu. No. Tady se mi zahřela cesta, zkusím. To my střílíme jenom do golmana, to nejde být. Tím si dal lidi na poslední cukroví. Kamo půzkuje, kamo žlutou, no. Se nestane. Well, a yellow card so early in this one, Stuart. Well, it doesn't matter how early it is in the game. That's a poor challenge and deserved the booking. No, tak nic, no. Po to vyhraješ, kámo. Nazdar, vyhrál to, já jsem ti věřil, kámo. Hezky pěkně je to gól za 16, myslím. A v 17. minutě bereme gól na 1-0, kámo. Nazdar. Nekompromisně jsme to vyhráli. Tady to už asi nevyhrám. Kámo, nice. Vyhráli jsme to. No pojď. No, nazdar 2-0 ve 20. minutě, kámo, nice. Tak to můžeme přeskočit, tu simulaci, to už jsme viděli, hezký gól, kámo, 20. minuta. No kámo, my tady hezky postupujeme, jak kdyby se nechumelilo, no tak nic. Pošlo to jemu, ne, pošlo to vyšel, pošlo to vzduchem. Ale jo, kámo. To jsem zahrál po křídle, no, protože to neumím. Kámo, what? Jak? Kámo, to cheatuješ, ne? No to jsem háj červená, ne? Ne, kámo, já jsem nedostal kartu, si děláš srandu. Máme dobrý držníček, kámo, to je dobrý, ale když asi ztratíme trošičku, tak to je červená, vole. Kámo, stále ne. Stále se držíme bez karty. Dobře, oblak si poradili bez mojí pomoci. Dobrý. Dobře, kámo, tady jsem zachyboval. To uznávám. A tady zachybovala, kámo. Zachyboval spoluhráč, no, tak tady asi poleně si to kráčí, je to dobře. Tady jsem zaspal já. A tady může hráči Spaniol, bohužel není to gol. Ojeda, tak 1-16 na střelu, kámo, přes střelu. Zatím ho přes střelu, kámo.
A my jdeme na to. Well, they've played some really good football up to now. In particular, the way they've got it into their front players has been excellent. Oh, hang on, Stuart, it's a pojď mi, asistence, nazdar. Kamelo dává v 36. minutě na 0-3. A tamhle zklamaný kotel Espanělou. Espanělou. Dobře, vyražená střela, kámo. Brankář tam úplně, what the hell. Teda brankář. Útočný, kámo, takový, what the hell, jak to udělal. No, tady mě brankář přeskočil, teda brankář. Co mám furt s brankářem, kámo? To jste nemohli obrát. Já si radši na fouly, kámo, dám bacha, vole, protože už mi něco říká, že jsem na hraně červený, kámo. Po té fouly, co jsem předvedl a rozhodčí mi dal jenom domluvu, kámo. Tam jsem fairovej hráč, takže bych řekl, že je dá se říct nečekaný, že mi takhle vyhověl a tady už. Kámo, to, co jsme tady předvedli, je dobrý, no. Jestli tenhle útok vedli celý zápas, kámo. Tady to je faul, kámo, červená už, ne? Ne, kámo, s domluvou. Tak s domluvou to skončí, OK. Tady to mi skončí také na kupač, kámo. No, tady to skončil s koši brankáře, protože ta střela šla točeně doleva. Tady to může skončit 3-1. Kde Espanyol jde dopředu, Espanyol, Svensson to zkouší a bohužel ne vystřel Espanyolu branku před koncem první půle. My vedeme 3-0, já to dám do konečného výsledku, kámo. Bojím se, kámo, že prohráme, to se bojím. Přijít k výsledku, prosím, vyhráme, že jo, vyhráme 3-0 a oni se mě připsali branku. Což je dobrý. Jdeme na to, lidi. Postupuje nad Celtou Real, Girona postupuje nad Elche, Getafe prohrál nad Barcou a my jsme vyhráli nad Espanyolem, kámo, tak to jsou samý OP kluby, Real Madrid, Girona, Barcelona, Atletico. Budeme hrát s Realem, kámo. Mám tušení, že budeme hrát s Realem, když bych hrál radši s Barcou, kámo. A s Realem se setkáme asi taky tak. Real Madrid, jo? Ne. S Gironou budeme konec hrát. Lidi, já jsem tohle video líbil. Dávejte lajky, odebírejte. U dalšího dílu zase 5 lajků. U dalšího dílu zase čau.